A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska nemáváš divný. Dobře, tak já ti zabavám. Ahoj. Okay, super. Dneska tady máme Futran. Budeme tady jíst zdraví a nezdraví jídla. Já jsem čekala, že ty budeš jíst zdravě a já nezdravě. A ne. Tak nevadí. Tohle je taková ta klasická, teďka hodně často populární hra. Ježišmarja, to je až... Ty jsi protitěrná. Ošklivý. Plus 5 a plus minus, plus 5 je... Dobře, tak já jdu minus 5. No, já si teď říkám, že budeme asi muset být trošičku hubenější, protože tady máme sklo, na kterém nesmíme být tlustý. Jo, takže se vyhni. Hop. Tady vlastně máme takovou teďka hodně dnešní mobilovou hru, kdy prostě postupujete dál, žerete zdraví nebo nezdraví jídlo, tlousnete nebo jste hubený. Jo, Vendo mi se asi líbí, že je tlustý, tak budem tlustý taky. Ježišmarja. Že? Maki, no. Je, no. Dobře. Počkej, ukaž mi, ježišmarja, my vypadáme, to je strašný. Škoda, že se nám i nezvětšuje ten obličej, to by vypadalo ještě líp. Ježiš, já jsem ještě, ježišmarja, dobře, když sežereš ještě víc toho a máš to úplně jako už v červených číslech, takže máš kolem dokola už půjde takový jako krvavý věci, jako kdyby jsi fakt umírala. Ne! Venda už neprošel. Ne, kurňa. Teďka jsme trošku zubli. Dobrý, Vendo, asi bys měl fakt zubnout, protože... No, je dobrý, jo, už seš. Ale počkej, a teď jak jsem ti těrnej? Podívej, já jsem kost a kůže teďko, hele, ještě víc. Ježiši, až moc. Není ani vidět tvoje tělo. Jo, to je hodně špatný tohleto. Ježišmarja, co jsme to zase našli? Mně se to teda hodně často ukazuje třeba na Face. Já jsem umřel na to, že jsem moc hubenej. Jaj. Já to hodně často vidím na Facebooku, se mi to ukazuje dost často, jakoby tato hra. A jako ne, že ne, jako vypadá to zajímavě, ale asi bych si to nestáhla, jakoby sama od sebe, ale je fajn, že i vlastně Robloxu se to dá zahrát. Já jsem, že jednou snad tohleto hrál, tady dokonce nějaký spin, nevím, čemu to je. Bacha, ale... je tady opět pak sklo. Jasně, já vím, že jsem to snad jednou hrál, ale nějak mi to teda jako extra nebavilo, se teda přiznám, to nevím, fakt jak to... Nebralo, no. Ježiš, a jinak, asi umřeš. No, jak sbíráme ty... Ne, dobrý. Jak sbíráme ty stejky, tak ty stejky potom můžeš využít na... Jakoby na konci až někde, tak tam vlastně budeme bojovat s nějakýma zombíkama. A podle toho, kolik máš stejků, tak můžeš mít... Jak to říct? Nejlepší meč? Meč? Jo? Čemu ti bude meč? No, proti zombíkům. Já? Proč proti zombíkům? Nevím, říkám, budem tam bojovat proti zombíkům, takže asi tak. No okay, hej, dobře, tak to se těším. Sakra, pojedeš, nepojedeš, tady člověk čeká, ono pak nic. Hej, musím počkat, než to tady něco teda než, jako... Než to tamto, tady máme dokonce, jdeš do žebříku a jdeš vejš a já si dám plus 4 tady, to mi, teďka nevím, co mi to přidává, jo, tloušku, dokonce i ten... Ježišmarja, jak se to jmenuje, tousták ti dává tloušku, teďka budeme hubený. Fakt? Jo. Ty kráso, no, já jsem takový cvalda jsem. Ne, kurňa, teď jsem až moc cvalda. Já jsem trošku víc než normální klasická moje Robloxová postava, ale to vůbec nevadí, jako i tak to vypadá dobře. Furt mám krásný obličej, to je důležitý. Jsem teď stejný jak normálně. Okej, to je fakt hnusný. Nelíbím to je se ti. Fakt hnusný. Já jdu do zdraví výživy. Já jdu vedle tady. Teda ne každou vezmu, protože už bych asi nebyla vidět. I když tady dám plus 12, to mi to udělá. Jo, budu silnější. Je. Dobrý. Zatím nadějně to vypadá, že zatím dávám jakoby to sklo, že v cajku, že ještě zatím ani jednou nepropadlo, nebo neprasklo pode mnou, což je fajn. Počkej, ty jsi tam měla teďko sklo? Jo, měla. Já jsem tady měl totiž teďko fén, takže když bych byl extrémně hubený, tak bych neprošel, protože by mě to odvlálo. Jo, to jsem tam měla pak taky. To je docela jako zajímavá takováhle věc, jakože v podstatě... Jako jo, ale počkej, to si pamatuju, to je tak 10 let nazpátek, tak byl pořád na Primakul, kde zkoušeli jakože souboje mezi cvalíkem a hubeným člověkem, až úplně jako extrémně hubeným člověkem. Fakt? A právě tam byla... Jak přežijou v zimě, kdo to díl vydrží a i jako s fénem, že jo, týpek silnější, ten měl úplně bez problému vlastně cokoliv zvládl a ten, no, ten hubenej, tak ten prostě, jeho to hned odfouklo třeba, jo.
a tak. A pak se třeba vyměnili jídelníčky, že tam ten nejedl nic a druhý úplně žral úplně o 106, jo. Jako byl to dost zajímavý pořad. Okej, dobře. A tady budu cvičit. Ano, Maki, musíš cvičit. Tak no, pojď. No, cvičím. Dobrý, tady máš steak. Semeska? Ano. Semeska, jo. Jak záchodová deska? Je fakt, že záchodové desky jsou fakt desky. Dobře. Ježišmá, teď mám takový teda silný tělo, čuž na to. Já jsem taková, no. Až moc hubená, koukám. Až moc hubená, dobře, radši, je, už mi to ubírá hápka. No, už, pozor, už, pozor. Už to bylo pozor. Takové jako fakt nezdravé, takže... Dobrý, plus 8, jo, to si dám. Jinak nepřeháníte to s dietama, jako s cvičením, taky ne, to je taky zase na jednu stranu takový nezdravý, dobrý. Tady radši dáme minus 8, no furt jsem silnější teďka než Vendam. Ježišmarja, taková makanda tu pen. Taková makanda, ano, ano. Maki mám je... size 30, když se podíváš vpravo, jakoby do tabulky, tak tam máš ukázáno, kdo kolik má. A jo, vidím. Jinak cool. Teďka mě přijde, že jsi taková ta správná Marfuša. Marfuša, jo? No. Okay. A ne? No, jo, ještě takový ty červený tváře bych mohla mít. A šlo by to. Jako jo, no. Já jen doufám, že vyskočím teda dostatečně... No tak nevyskočím, dobře, já to musím vylézt. Zajímavý. Nezdravě, tady si dám ještě... dobrý jídlo a můžeme jít dál. Ještě vezmu taky ten steak, dík. Mám ho. Tak, teďko hubru. Je, tady jsme dokonce jako lízátka, že tady jsou, a je tady sněhulák. Jo? Jdeme tady do... Na druhé straně steak zrovna. Ne, já chci jít na druhou stranu, plus 4. Tak to můžeš když tak obejít z druhé strany ještě. Jo, to vezmu. Tady trošku musíme přibrat, aby nám to zase neubíralo hápka. Jo, loď. Já sbírám pomeranče tady. Vážně, zrovna do toho trefím, nebo zrovna tam jdu, když prostě to chápeme se. Ale to má zajímavý, že i croissanty jsou prej jako humus, což no, mi nepřijde jasný. Nějak. Tak ze všeho jako by to snaž. No tak jasně no, ale nevím, nepřijde mi to nějak extra hrozný teda. A já myslím si, že každému vyhovuje něco jiného. Jo to jo. Jinak jsme na stage číslo 10. Koukám, že maximální počet stagí tady jako asi není napsaný přímo, ale vypadá to, že nejvíce týpek, co je na 21. Nevědím, no. Jsme zatím jako na začátku. Ale je to hezký, už máme Vánoce. Dobře, to je celkem rychle, viď? No, jako co si budem, už se těším, až tě za chvilku začnou propagovat v obchodních centrech. Dobře, těšíš se, no. Já se moc netěším, protože to bude zase úplně totálně všude. To bylo ironicky řečeno. Dobře, no. Okay. Nevadím. Teďka se z nás stane, nebo ze mě se stane Homer Simpson. Bude mi to ubírat taky hápka. Jak jo, je Homer Simpson? No jsou tady koblihy, sakra, tady jsem měla být hubená. Dobrý, na to jak jsem tlustá, asi jsem ještě v tom žlutým. Tak je to v cajku. Kdybych byla asi v oranžovém, tak už to není dobrý. Tak, já už jsem taky konečně teďko dál, protože tam jsem se nemohl přes to vůbec nějak dostat, ale dobrý. Ještě i banánky si dám. Jinak tady je steak pack. Takže ne. Je to. Já jsem moc když se toho jenom dotkneme. Ty vogo, to jsem nečekala, okej. Okay. Kolik máš vůbec steaků? 10. 10? No. Tak to já jsem někdy na jeden nesebral, mám 8 teďko. Vendo, už se pomalu blížím k tobě, trošku mi to trvalo, furt mi tam něco překáželo, ale to nevadí. Paráda. Teďka, nějakou jak vodu, nebo co to je? Minus 3, jo, aha, to je nějaký dietní. Dietní voda. Dietní voda, ne, že ne, nemám ráda zrovna, ale to asi už víte, třeba Coca-Cola a tak, bez cukru, to je prostě hnusný. Ale pojďme to zkusit. Jo? Dobrý, udrží mě to. Je ne. Ježiš, ale počkej, čuž, tady je to, nějaký lano, a na tom laně je právě steak. A to lano mě taky nejsem. Udrží. Jej, tak sorry. Vždyť jsem říkala, že jsem umřela. Storáč.
Ale teď už se tam dostanu, protože jsem fakt dubená, takže mě to unese. To je dobře. Předtím jsem byla totiž na... Yeah. Jak jako, že neunese? On byl v normálu a uneslo to. Dobře, nelezu tam, kašlu na to. Jdu žrát. Jdeme žrát, ano. Jo, přesně tak. Jinak trošku tady nechápu, když se to dá obejít, tak proč to tam jako, že je? A vždycky by se tam... Je tam jen zrovna ale steak. Ale já se tam dostanu možná. Jo, dostaneš to přes ten ne proutek, přes to lano. A tady něco je? Jo, tady. To bych nečekala, že tady něco je. Jo, vidím tady přes to lano. No jo, vylezte spajky, jsou tady strašně zajímavý spajky. Teďka možná dám, abych byla hubená, ale zase až úplně ne hubená, jakože chápeme se až úplně moc. Teď seš normál, ne? Teď jsem, no jo, úplně takový na hraně jako normálu, spíš jako hubená, no. Chápu. Kladivo by mě teďka rozmáčklo. A všechen ten tuk by vylez ven. Fuj, umíte si to představit. Maki, musíš být tady tlustá, aby ti to neodválo. Já si myslím, že i s normální velikostí bych to zvládla. Sakra, kladivo budeš rychlejší. Jo, jasně, už chápu, zubenou by to asi šlo hůř. No ale pak je tady zase sklo. Dobrý, no. Jsem na hraně. Dobré, já budu večko. Budeme hubenej. Takhle, teď jsem asi tlustej. A hubenej. Jo, dobrý. Zase tak je zajímavý, i když tam je třeba minus 7 nebo minus 3, tak vlastně bych čekala, že u toho minus 7, že vás to jako dá strašně moc, jakože od toho, jakože sníží, ale ono moc ne. Sakra, já umírám. Já taky, večko. Koláček. Ne! Počkej, já jsem večko sežral smažený kuře a mě to dalo, že jsem jako... Zeštíhlel. Jo. VTF, smažený kuře a ještě mi to dává jako hubenýho, jo, co to je? Oh, koláčky, ano, koláčky. Dobře, teď si dám banán, abych nebyla až tak špatná. Ještě dokonce máme i rybu. Ta by měla být zdravá, ne? No, až moc, já jsem moc hubenej. Ne, pro mě to je dobrý. Hej, už tady máme i lilek a salát. Lilek a salát. Tady máme zase něco to. Je, tady přejdu to. Vypadá to, že nadějně ano. Sakra. Takový to, ať už furt nechodíme jakože, sakra, tudy to nevezmu. Ať nechodíme furt jenom nahoře, tak jsem šla teďka výjimečně dolů, tady to musím přeskočit. Ano, tady mě to neodblaje, vlastně to neudělalo skoro nic. Prosím. Jdeš asi na druhé straně, že? Ne, já jdu večko dole. Dobrý, to sklo se nerozbilo, dobrý. Co se bál, aby se to sklo nerozbilo, tyjo. Tady můžeš jít i druhou cestou totiž. Jo, já jsem šel. Cože? Mě odválo to? Jak je to možný? Tady máš tedy, že na té druhé straně máš skluzavky. Což okay. Si myslím, že by byl cool, zkusíme se tam dostat. Já ti půjdu naproti. Dobře, já jsem teďko teda, šel jsem teďko vlevo. Ježišmarja Maki, já tady mám plamenomet. Co já najednou mi to při... Jak to, že furt umírám na nejdementnějších místech? Ten plamenomet vidím, já pak tady máš takovou cirkulárku v podstatě. To bych chtěl teda, no. Musíš aspoň na té cirkulárce? Ne, vždycky mě zapálí ten plamenomet, už je to otravný. Já tě budu říkat, jo, můžeš, stůj. Já to vidím, Maki, neboj se. Můžeš, stůj. Ale já stojím, ale vidíš, furt čekám půl roku, to je horší. To je jedno. Dobrý, můžeš. Už. Teď doufám, no. Že mi to fakt neodvláje, prosím. Dobrý, ježišmarja. Protože předtím mi to ještě i odvlálo, já jsem si říkal, když jsem tak hubenej. Mhm. Dobrý, ty cirkulárky jsou fakt zajímavý teda, no. A dle mého lepší je skluzavka tahle. Jo, to je pravda. Vážně se tam muselo něco tady objevit a ucpala prostě... Ucpala z to. Neucpala. Jo, možná jo, ucpala. Vlastně. Pša jo. Stane se, no. Ucpávka. Ucpávka, jako špunt. Ježišmarja, co to je, teď tady máme alkohol. A alkohol dává co? Jo, no, že jsme tlustý. Právě. Sakra, oba potřebuju jablíčko, prosím. Dobrý. Trošku si říkám, že nechápu, proč jsme měli takhle jít nahoru, ale dobře. Já jsem tam šla. Tady toto můžeme asi zničit, nebo já nevím, jako proč. No, nevím, možná si vezmu ještě minus 3, ať jsme zase ještě víc hubený, ale zatím to tak moc nevypadá.
Máme steak! Máme steak! Jo. Mám 14 teda. Já 12. Já jsem třeba nesebral nějaký asi dva, nebo já nevím. A jedno. Jako, v podstatě to asi pro nás bude jedno, a asi bude úplně totálně jedno, kolik těch zombíků zabijem, že jo? Jo. Hele, já jdu vlevo. Tak já jdu doprava. Jo. Si dávám sushi teďko. Já budu mít salát. Ten bych si asi nedala, ale dám si salát. V Robloxu. V Robloxu. V Robloxu, jo. Hele, plus mám steak. 8 minus 5 plus 2. Maki, a já mám steak a ty ne. A já mám hořčici. Cože? Jdeme dál. To je v podstatě takový jako nefér, když máš z ničeho nic, jakože na jedné straně něco a na druhé straně nic. V podstatě jako jo, no. Jako je to takový... Jo i ne, no. Prostě... Maki musel spadnout. Ne, já taky spadl. No tak vidíš. Ale furt jsem tam, jako nespadl jsem úplně. Co je tam nahoře? Vyplatí se to vůbec? No, jsou tady hranolky a zkuzavka dolů, takže se to nevyplatí a normálně klidně běž dál. Jo, skočila jsem tam, ty ani nemusíš to... Jo, mecha, jsou tady plamenomety. Ježišmarja. Jo, a pak tady máš další, ale na tu už podle mě, i když ne, nemusíš taky nahoru, taky to tam přeskočíš. Dáme si obří hranolky. Mňamka. Jo, zničila jsem tady stěnu, ještě jich zničím, jo, teďka jsem si trošku připadala jako lochneská příšera, ne lochneská, spíš ježišmar, jak se to jmenuje, kdo ničí ve městě věci? Godzilla. Godzilla, jo, přesně tak, jsem teďka Godzilla s dvouma krkama a nevidím si posu a nos, ale ten nos nemáme, ale pusu nevidím. Ježiši Kriste, to bych asi nechtěla vidět. Uvidíš, já tady na tebe čekám. Ne, dobře, no tak jo, já furt teda jako jdu dál, jo, protože já vždycky spadnu, to je vždycky nejdementnější. Jo, už tě vidím. Okej. Okay. Vendo, víš to, že jsi to mohl jenom obskočit? Aha, no nevadí. A to je steak! To nevadí. Aha, mám steak. Čekám tady na tebe. Yeah. Ne, už zase! Já vždycky prostě sjedu a vždycky spadnu dolů, já už fakt nevím, jak to mám udělat. Tak to tady obskoč, neskákej nikam. Ne, nic, dávám skip a jedem dál. Chápete to, mohu to tady obskočit. Ne. Ježiš, tak se koukni na můj druhý krk. Tak, to je nechutný. To je dobrý náhodou. Maki s dvouma krkama se mi opravdu nelíbí. Ne? Ne. Skoda. Dostaneš tady rybu. Ne, teda plus jeden. Aha. Tak ale to nezmusí. Už jsem v kritickém. Už jsi v kritickém. A vem si ten chleba, co ti to dá? No, samozřejmě sloustnu, že jo? Sakra, už jsem v kritickém. Už zase? Jablíčko, tamhle. Jablíčko. Jablíčko, jablíčko, aspoň něco. Dobrý, počkáme. Je, už jsem zase tlustá. Je to taky vtipný, jak říká Makina, že je, už jsem zase tlustá. Takhle, když se tak vezme, to je rychlé tloustnutí a hlubnutí. To se vám v životě nepovede. Takhle bych taky chtěla, aby to jako bylo v reálu, když to jako jo, vezmem. No, taky bych chtěla, aby si zubnul. Cože? Dám si jablíčko a půjde to, jo? Jo, dobře. Jsou v kuchyni. Dobře. Takže od teďka lidi vyndá jenom na jabkách. Ne! Tady, kudyže máme jít úplně? Hele, nevím, čekaj, já jsem vezmu to zkratkou. Dobře. Tak tam asi ne, co? Proč jsem jako... Pst, ha? Nebyla jsi možná moc tlustá? Já nevím. Ale já jsem chtěla být tlustá. Jo, je to tak. Já jsem sežral bochní chleba a najednou jsem byl dole. Do prčic! No ale to se nedá tomu vyhnout. No tak prostě musíme jít dál, no nemůžeme ježiš, to takhle... Ježiš, takovou dálku, obcházet. Já to chtěla ochcát. Ne. Pokus číslo 2. 3 vlastně. 3. Dobře, fakt to nejde. Ne, jo, já to teda normálně jdu, normálně tak, jak bychom měli jít. Ježiši Kriste, já jsem tam sežral nějakou věc a já jsem byl tak, jak mrakodrap. Mrakodrap, jako vysoký, že jsi byl? Ne, tak široký. Okej, vezmu si tady sushi, to mi, sakra ne, to mě udělá hubenější, sakra, chtěla jsem tady steak. Je docela zajímavý, že předtím mě sushi dělalo teda tlustějším. Mně, hele, asi záleží jak který. Teďka jsem zjistila. Jo, teďka asi teda dělám hubenějším vyletím nahoru. Smrslina, smrslina. Dej mi steak, já tam nevyletím. Uhni týpku.
Ne. Radši jsem nešla teďka po skle, protože jsem si fakt nebyla jistá, jestli bych přežila, protože, no, chápeme se, když se na sebe podívám, tak mám dva krky, že jo. Už zase. Takže bych to nechtěla riskovat. Jsme na 20. stage, tady týpek ještě na 24. Kolik máš stakeů? Já mám 15. Já 16. Ještě nakoukneme, jestli tady nebude něco žavýho. Že to je nějaký labirint? Labirint, tak to si ještě půjdem. Teďka jsem se s Fendry koukla na labirint. Na všechny tři díly, zatím máme teda rozkoukený ten třetí z části, ale to dokoukáme. Tady jsou dokonce i nějaký nudle. Nudle. To mě dávají hubený. Tak to už jíst nebudu, seš fuj. Takže cool, tohle hezky dáme, protože to něco novýho, protože už se to jenom jako opakuje, jo, máte tam kladiva, máte tam cirkulárku, máte tam tamhleto a tamhleto, už se to moc opakuje. No, trošku jsme tady ztracený, takže to tady ukončíme. Vendo, zajímavý, že ty druhý krk nemáš. Jo. Asi máme prostě každý jinou postavičku. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo fajn si takhle zahrát, že prostě v cokoletu můžete být tlustý nebo hubený. Na vás zrovna moc jako teďka nezáleží na štěstí v Roboxu, takže díky bohu. Já doufám, že jste si to užili a my se uvidíme u dalšího videa. Doufám, že už takhle tlustá nebudu. Doufej. Ne, doufej, ano, přesně tak. Takže se mějte krásně a čus. Čus.